Před více než 15 lety se stala loupež století. Zaměstnanec bezpečnostní agentury František Procházka ukradl více než půl miliardy korun a dokázal zmizet. Od té doby po něm policisté marně pátrají, kde se může ukrývat. A užívá si ukradeného jmění. V detektivním románu by se mu říkalo zloděj gentlemen. Během akce totiž nikomu neublížil. Jeho plán byl dokonalý. Při poslední směně v bezpečnostní agentuře si přišel na 540 milionů korun. Krátce na to František Procházka zmizel. Kalendář ukazoval 1. prosince roku 2007. Kloupeži stačilo Procházkovi vytištěné logo jeho zaměstnavatele. To přilepil na svou dodávku a zmátl vrátného tak, že auto pustil do dvora bezpečnostní agentury. Zakryl bezpečnostní kameru a během pár minut pak naložil půl miliardy korun. Jeho komplic pak spolepeným polepeným autem odjel. Vrátný totiž neskontroloval registrační značku. O pár hodin později se objevil na frankfurtském letišti a tam stopy končí. Pátrání jako takové bylo negativní. Komplice procházky Milana Čermáka policisté dopadly. Dokonce se spekulovalo, zda se procházky ve svém domě nezbavil. Kde jsou ukradené peníze, ale prý nevěděl. Dosud ani není jasné, jestli si miliony procházka někde na útěku užívá nebo ne. Rodiče měl v severních Čechách, zřejmě je ale už nekontaktoval. Osoba František Procházka stále patří do registru hledaných osob a policie průběžně k této osobě získává a dále prověřuje informace. Čeští zločinci si často vybírají tropické destinace. U Procházky se dlouho spekulovalo o Dominikánské republice. Podle jedné z historek, která mezi policisty koluje, ho dokonce detektivové málem dopadly. Měli informace, že se skrývá na jednom z ostrůvků, jenže prudká bouře odložila jejich let a než na místo dorazili, Procházka zmizel prověřovali prý i jihovýchodní Asii, ale zatím marně. Destinace si většinou lidé na útěku vybírají podle vlastního charakteru a také podle finančních možností, pokud by policisté po loupeži procházku dopadli, dnes už by byl zcela jistě dávno propuštěný. On si ale vybral život, ve kterém se neustále musí dívat přes rameno. Pokud se vám video líbilo, zanechte mi prosím like a odběr. Dost mě to podpoří v další tvorbě, budu se na vás opět těšit u dalšího videa.